one, two, jedna, dva, 0-0-7, vražda, 8-0-8, Erik Smasta, 3-4, žádná sranda, jedno 100 a je tu celá banda, připadám si jako King Kong, Kung Fu Panda, za 13 měsíců 8 mil a 20 CDs, 1000 hodin a miliony minutes, ale všechno to vnímám jako nekonečný infinity. One, two, jedna, dva, 0-0-7, vražda, 8-0-8, Erik Smasta, 3-4, žádná sranda, jedno 100 a je tu celá banda, připadám si jako King Kong, Kung Fu Panda, za 13 měsíců 8 mil a 20 CDs, 1000 hodin a miliony minutes, ale všechno to vnímám jako nekonečný infinity. Mrde, já jsem Bůh a jednou už toho budu mít vážně dost. Dostal jsem další hrozný bombs, pistolu KO, knockouts, rackets mířený na mou hlavu, nabil jsem si hubu, vyhazovali mě ze všech klubů. Ty sedíš teple v chatě u krbu, já mezi tím čekal jsem hroznou dobu, než jsem vůbec mohl vypustit tu nejzákeřnější smrtící zlobu. A už jen vidím ty jakoby roby, rádoby a vanaby, co vyrábí trby jako Barbie, voholím tě jako barber. Děti chudoby, soudy a žaloby, nemáš alibi, tak táhni. Tvý lyrics a bar jsou fuj a slabý odvar. Přijde mi to divný a blbý, chováš se jak robot, chce ti do jediných fucking bot. Co kdyby lobotom je, ty slizký zombie. Nadchází apokalypsa, která nemá obdoby. Dej si na hlavu klidně parohy jako vánoční soby. Nebudu se vůbec zlobit, když už si to sílu nazlobit. Chci tě pozlobit, všechno potají rozbalit a vzít. Buzerant, ten nejsi stavěnej na buzerace, který bourá jako pakr, anebo budozer. Měl by ses probudit, já nejsem tvůj big brother ani B.I.G, ale jsem hezčí, lepší, rychlejší a hlavně taky nejlepší. Zdeminem MC, ono když je to těžší, tak pak je to lehčí. Vím co a jak běží, jak se to točí, tobě se o tom ani nezdálo. 100 000 talířů sem, 100 000 talířů tam. Vím vám otevřít dveře, jdu se pomstit. Kill Bill, temnota podsvětí. Mám zbraň, klik, klak, boom, bang, znesvěcení. Ve vteřině je z tebe ducha, za pár týdnů jenom puch, pak rozklad, skončil se jak odpad. One, two, jedna, dva, 0-0-7, vražda, 8-0-8, Erik Smasta, 3-4, žádná sranda, jedno 100 a je tu celá banda, připadám si jako King Kong, Kung Fu Panda, za 13 měsíců 8 mil a 20 CDs, 1000 hodin a miliony minutes, ale všechno to vnímám jako nekonečný infinity. One, two, jedna, dva, 0-0-7, vražda, 8-0-8, Erik Smasta, 3-4, žádná sranda, jedno 100 a je tu celá banda, připadám si jako King Kong, Kung Fu Panda, za 13 měsíců 8 mil a 20 CDs, 1000 hodin a miliony minutes, ale všechno to vnímám jako nekonečný infinity.